knihovna v Boršově nad Vltavou se stala dějištěm dosud největší výstavy ve své dvouleté historii. Vernisáž obrazů se uskutečnila 21. dubna. No a dnešek, no tak něco podobného jsme nezažili, že bychom řekli tak, asi nejvíc lidí, to tady víc nikdy nebylo, že jo. Taková skrumáž nahých těl, to tady taky nikdy nebylo, že jo. A za třetí vlastně máme tady, já říkám, s oblibou rockovou kapelu a samozřejmě to tady taky nikdy ještě nebylo, takže prima. Tentokrát zde vystavoval Emil Stanislav Kolařík z nedaleké Plané u Českých Budějovic, jediný žák Jana Zrzavého. Ten, kdo se vyzná v trošku v kumštu, tak samozřejmě musí nutně poznat vlastně v tom jeho stylu, to, co zobrazuje, že ten Zrzavý tam trochu vidět je. Samozřejmě Emil šel pak trošku dál, že jo, a to okouzlení tím ženským tělem prostě tam je ze vším všudy. Sochař a malíř na dobu, kdy se učil u Jana Zrzavého, rád vzpomíná, i když to vždy nebylo lehké. On se to nemá říkat, ale když jsem se k němu dostal, tak byl pěkně ostrej na mě. A měl takový nálady někdy takový, až že už se mi tam jako nechtělo, a pak mě vzal na milost a povídá, pojdeme na pivo a tohle. A tak on povídá, no to nemůžeš furt jezdit z Budějcem tam, jo. Tak tam měl takový pašalík, takovou komůrku na těch zámeckých schodech 6, co bydlel, a tam mi prdnul madraci a deku a byl jsem tam třeba týden v kuse, jo. Takže to bylo krásné období a bylo to perfektní. Kromě malby se umělec věnuje i kamenosochařství. Ono to tak docela k sobě patří, protože sochy jsou nádherný a mají prostor. Jo, plátno prostor jako moc nemá, jo. Takže mě to baví obojí. Na výstavě představil umělec také svou současnou žačku. Je to náhoda, protože ho znám minimálně 30 let a před 3 lety jsem se dověděla, že maluje. A slovo dalo to slovo a stala jsem se jeho žákyní. Kromě obrazů obou tvůrců si mohli při vernisáži všichni užít i vystoupení kapely Koloben. Minulý víkend patřilo českobudějovické výstaviště čtyřnohým mazlíčkům nejrůznějších druhů i velikostí. Konala se zde 45. mezinárodní výstava psů, kterou uspořádal českobudějovický kynologický klub. Zájem vystavovatelů byl tradičně veliký. Zúčastňuje se jí zhruba v těch dvou dnech 250 plemen psů v celkovém počtu 2940 přihlášených jedinců, čili tím pádem vystavovatelů, a dá se říct, že z 9 zemí. Pejskové soutěžili v 10 kategoriích podle plemen a věku, od štěňat až po dospělé psy. Výstava je exteriérová, takže tam se hodnotí jednak teda srst, jestli je správně osazen, správně upraven pro výstavu, a potom celkově stavba hrudníku, stavba celého těla a pohyb. První den patřil ohařům, setrům a dalším loveckým psům, ten druhý společenským plemenům. Můj pes se jmenuje Ontario z Těšinovských Buků a je to český fousek. A je z naší chovné stanice Těšinovský Buky a jsou mu 2 roky a je to takový temperamentní, milej pes. Další výstava proběhne v Českých Budějovicích zase na podzim. Samsonova kašna, dominanta českobudějovického náměstí Přemysla Otakara II., se chystá na léto. Tak nejprve musíme vypustit 250 metrů kubických vody, očistit stěny a natřít nebo ošetřit speciálním přípravkem, aby se méně tvořily řasy, vyndat recirkulační zařízení, které je tam umístěno na zimu, a právě popohání vodu, aby kašna nezamrzla. No a zkontrolujeme osvětlení. Technici vodohospodářské společnosti také odstranili odpadky ze dna kašny. Nechybí lahve, kameny, nechybí klíče, mince, ale ty nelovíme. No a vždycky je to trošku odvislé od toho, co se na náměstí v průběhu té zimní sezony děje, a vzhledem k tomu, že budějovičtí hokejisté nepostoupili, tak ty oslavy prostě zatím nebyly. Všechny ostatní vodní prvky ve městě, pítka a kašny, budou funkční již na začátku května.